ten okamžik, kdy ty jsi si řekla, jsme dobrý v tom Německu. A to bylo, když jsme vydávali naší třetí desku a tenkrát se vydávali desky v pondělí, teď už se to změnilo na pátek, že všechny obchody museli poslat prostě kolik čeho prodali. Úterý nám volalo BMG, to byla naše firma, u které jsme jako vydavatelství, kterého jsme byli, a ty nám zavolali, že za pondělí jsme v trendech na číslo jedna.